Plzeň je tradičně město gastronomie, město restaurací, město piva a také město, kde máme vlastní hotelovou školu, určitě plnou šikovných budoucích kuchařů. Několik z nich jsme vybrali a dáme jim šanci, aby se ukázali. Naše soutěž se jmenuje Souboj kuchtíků. Pojďme si soutěžící představit. 8 soutěžících z plzeňské hotelové školy. Někteří z 3letého oboru, někteří z oboru s maturitou, ale všichni se stejnou chutí vyhrát. Nemám ráda špenát, protože ve školce mi ho furt nutili, takže mi ho zhnusili. A pak nemám ráda špagety, protože jsem pak všude špinavá a tak. Zatím, co jsem vařila, tak jsem všechno jako zvládla uvařit, takže nevím, co přesně, by bylo těžké. Radši slyšet to od toho člověka, že mu to chutnalo a tak. No, tak jako u nás je to složitý, že většinou mamka se vším souhlasí, ale spíš táta je takový vybíravý, takže u nás je to trošku těžší. Tak chtěla jsem, aby to byla trošku příprava na závěrečky, abych věděla, co a jak bude a tak. Když si představíte tradiční český jídlo, maso, knedlík, omáčku, tak je to jídlo, které nemůžete změnit, aniž byste narušili vlastně tu tradici. Steak a hranolky, tam můžete dát houbovou omáčku, brusinkovou, pepřovou a pořád je to steak a hranolky, ale když byste od svíčkový ubrali omáčku, tak je to jenom maso a suchý knedlík a není to jídlo, nedá se to prodat. Takže ta kombinace těch surovin, vycházející samozřejmě z nějaký naší historie, se surovinový základny, že jo, z toho, co tady dříve rostlo, je třeba si uvědomit, že před 60 lety neexistovaly mražené potraviny téměř, neexistovaly téměř v domácnostech lednice, takže všechno bylo prostě sezónní, všechno bylo lokální, že jo. Na dovezený bylo koření nebo nějaký takový ty citrusy nebo ořechy nebo obilniny, co se dobře skladuje. Kořenová zelenina, cibule, zelí, to jsou všechno naše suroviny, které se podepsaly do té české kuchyně. I třeba ta brambora, že jo, ač je v evropské kuchyni pouze 300 let, v 17. století teprve se brambora rozšířila jako jídlo, do té doby byla braná jako léčivka, tak je prostě nedílnou součástí té české kuchyně, jak teda sladkých, tak slaných pokrmů. 8 mladých budoucích kuchařů, 3 profesionální porotci a jídla české i mezinárodní kuchyně. Taková jsou pravidla soutěže Souboj kuchtíků. Odehraje se tady na Spilce a vy u toho budete spolu s námi.